V neděli 10. září v katolickém kostele Panny Marie v Orlové proběhla v 10 hodin mše svatá. Ta sloužila nejen k oslavě narození Panny Marie, ale také k připomenutí významných událostí v historii tohoto kostela. Hlavním důvodem této poutní slavnosti bylo oslavit 800 let od první zmínky o kapli v Orlové. Také to byla příležitost k připomenutí 100 let od postavení druhých největších dvoumanuálových varhan v kraji. Na této slavnostní mši nesmělo chybět ani vedení města v podání starostky města Lenky Břiškovské a místostarosty Petra Stuchlíka. Hlavním celebrantem byl ostravsko-opavský biskup Monsignor Martin David. No, dnešní mše svatá byla slavnostní mše svatá u příležitosti pouti ke cti narození Panny Marie a zároveň bylo to výročí 800 let Orlové, takže takové v rámci těch oslav, které pořádá město, jsme do toho nějak ještě přidali tou farní pouť, že by to bylo takové ještě navazovalo na té staré tradice Orlové, když to bylo ještě opatství benediktinské, když to byly ty dějiny, které ještě máme uvedené na úvodu do kostela, máme biskupské berlo, to je symbol opatů tyněckých a potom břevnovských. Takže navazovalo to do těch dějin, které no, zde v Orlové trošku chybí, bo víme, že dnešní Orlova to není ta Orlova zpřed 800 let, ale zároveň netajíme, že to víme, že ty dějiny jsou takové i že je příležitost, aby navazovat na te tradice, które mają 800 lat. To nie są jedną panelaki, ale to jest też ten kostel, ołtarz, to wszystko to jest prostředí z 15. století, to akurat najstarší, co je w tej Orlové. Součástí mše byli i orlovští skauti. Přišli jsme na výročí vysvěcení kostela, byli jsme také podpořit jako oddíl 800 let založení města. V tenhle ten den je založení skautingu tady u nás v Orlové, nebo spíše obnovení činnosti po asi možná 20-30 letech a kluci to tady vedou a my se k tomu přidáváme a prostě fungujeme tady v této věci, aby jsme vedli mládež k nějakým lepším věcem. Náš skautský oddíl Orlíci nabírá ještě další kluky a nebráníme se úplně jakému věku, takže od nějakých 6 do 13 do 14 let nabíráme kluky a budeme rádi za jakýkoliv přírůstek do našeho skautingu. V 15 hodin se mohli návštěvníci zaposlouchat do nádherného zvuku varhan, na které hrál varhaník Vít Krátký za zpěvu Moniky Krplové a na trumpetu a pikoli zahrál Marek Stejer. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlova.